Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme další opening a další showdown. Tentokrát ten showdown půjdeme plánovaně s Rickem, ale může se to neplánovaně změnit. Celkově jsem si na dnešní video vůbec nic nepřipravil a zajímá mě, jak to vlastně dneska skončí. Protože jsem si prostě sedl k počítači, řekl jsem si, hele, chci natočit video a je mi úplně jedno, o čem bude. Ale všiml jsem si, že tady mám nasbíraných 42 čestek z nedávného videa z Roboramblu, tak jsem si řekl, OK, tak je teda otevřeme, uvidíme, třeba mi padne něco zajímavého, třeba se něco zajímavého stane. Pod video bych si přál dostat 5000 lajků, můžeš mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáš přihlášený, a pokud chceš, můžeš si zakoupit můj merch, který najdeš pod prvním odkazu v popisku. A nebo tady nahoře na kartě. Ne, tady nahoře na kartě. Nacházíme se ve hře Na lobáči mám Ricka. 42 čestek je ready, jedna čestka je ready ještě za 3700 pohárků. Otevřeme si ji rovnou, neočekávám, že bude nějak speciální. A taky, že nebyla. Už chci toho Tyka, ať je tady něco novýho. Prostě všichni už si video o Tykovi natočili. No a já tady 3700 pohárků a na Tyka mám ještě dost daleko. Důvod, proč jsem si řekl, že v dnešním videu budu hrát s Rickem, je ten, že momentálně se v showdownu nachází mapa Hotpoint, ve který se mi s Rickem hrálo docela dobře. A nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale s novým updatem přišla ještě novinka, že je od teďka získávání pohárků snadnější, což znamená, že za první místo v showdownu získáte 10 pohárků, za druhé místo myslím, že 8 pohárků, a za třetí místo 7 pohárků. Je to prostě úplně super, protože donedávna to bylo tak, že za první místo jste měli 7 pohárků a pak to šlo 6, 5 a rychle do mínusu, jo. Teďka super to udělal skvělý krok a ode mě to mají velký palec nahoru. Bez dalšího zdržování jdeme si otevřít tady těch 42 čestek. Budu klikat, u toho vám budu něco token doublery, věc, kterou jsem tak strašně dlouho potřeboval, díky bohu, no, tak ještě si vás tady vypnu, ať mě nerušíte. Ano, mohl jsem ještě počkat, mohl jsem udělat opening o 100 čestkách, o 200 čestkách, ale abych řekl pravdu, nějak se mi úplně nechtělo, protože co já si pamatuju, můj největší opening, který jsem udělal, ve kterém bylo asi 120 čestek, což když mě porovnáte s Petráčkem, co teďka chystá za šílenost, tak. Aha, kdy ty jsi trapnej. Ale jako není to sranda nazbírat 120 čestek, jo? Pak v té hře nemůžete nic dělat, jenom sbíráte čestky, nemáte token doublery, nemáte tikety, nemáte coiny, nemáte gemy. Ten váš progres se v té hře úplně zastaví. A vy, když potom otevíráte strašně moc boxů, tak to taky hrozně dlouho trvá. Nemáte k tomu co říkat a prostě to jenom timelapsnete a tam běží zrychlený video, kde otvíráte. Jo! Jsem možná trošku toho, jo. Ale já chodím do shopu každou chvíli. A fakt každý druhý den mi tam vyskočí Star Power pro Spikea. Fertilize. Chtějí po mně, ať ji koupím, a stojí 2000 coinů a já jsem si říkal, tyjo, teď pravděpodobnost, že mi padne Star Power, je strašně malá, teď to prostě já to budu muset koupit z toho shopu a přece jenom našetřit 2000 coinů není žádná sranda. Díky bohu, že mi to padlo, je to moje první Star Power, Spike je jediný brawler, který Star Power může získat. Takže teďka můžu oficiálně říkat, že mám Spikea na maxu. Teďka, když už z toho openingu nic nepadne, tak mi to bude úplně jedno, protože už teďka jsem úplně nadšený. Yes! Mám fakt velkou radost, fakt úplně brutální radost. Byla ještě 27 čestek, takže já jsem otevřel pojich 15 brawl boxů a už mi padla Star Power, to je velice krásný. Pokračujeme dál, ještě nejsme ani v půlce. 8 gemů, krásný. Ale fakt velikou radost mám z těch token doublerů, protože to je prostě věc, kterou v shopu kupovat nechcete, protože je to drahý a když teda čekáte a sbíráte česky na opening, tak zase je váš ten progres v té hře trošku zpomalený. Teď už to jenom proklikávám, nepočítám vůbec s tím, že by mi tady ještě něco padlo a vím, že pokud by mi něco padlo, tak byste mě úplně nenáviděli. Posledních 10 brawl boxů tady máme. A musím říct, že třeba těch 40-50 brawl boxů, to je takový příjemný množství, který ještě stíhám ukomentovat, nemusím to timelapsovat a není to taková jakoby zbytečná část v tom videu, není to úplně jako zmatený. Další token double, to už mám 600 token doublerů s tím, co mi teďka padlo, že jo? Spoustu tiketů jsem taky dostal dneska. No a kdybych měl komentovat ty brawlery, co z toho padají, tak to bych tady byl fakt do zítra. Poslední brawl box, čup, 14 coinů, Piper, Mortis. Hotovo. Mám 995 coinů, což je fajn, protože tady můžu upgradenout nějakého brawlera a člověče, jak je tohle snad možný, ale může to být třeba Rico, na kterého potřebuju 800 a znamená to, že jsem teďka Rika posunul na power 8, což je paráda. Když si brawlery seřadíme od power levelu, tak je vidět, že tady mám Spikea, který se Star Power získal power 10, což je nejvyšší power, kterou můžete na svém brawlerovi v hře mít. Na devíce tady nemám teda teďka žádného brawlera, protože jak jsem říkal, Spike je jediný brawler, který čekal na Star Power, žádného takového jiného tady ještě teďka nemám. Mám tady Shelly, Penny, Ricka, Colta, Poka na osmičce a pak je tady obrovská spousta brawlerů na sedmičce, nějaký brawleri na šestce, na pětce, na čtyřce. Na trojce jsou tady dva, takže nejhůř mám vyupgradenou Piper a Gina a nejlíp Spikea a Shelly. Ta Shelly je jasná, já si myslím, že Shelly máte všichni takhle jako na vrchu, protože prostě je to první brawlerka a padá vám úplně nejvíc často, jo, takže to si myslím, že je třeba úplně jasný. Teď teda ta Spikeova Star Power, jo, jmenuje se Fertilize a
A tuhle, abych se přiznal, tuhle Star Power jsem nikdy úplně nepochopil a byly tam takové jisté nesrovnalosti, které se v dnešním videu chci ověřit. Co tady teda takhle píšou, tak když to doslovně přeložím, znamená to, že po použití superabilitky Spike získá 500 HP za sekundu, když bude stát vlastně v tom efektu, v té zóně toho efektu jeho, jo. Ale je tady napsáno po použití superabilitky, takže buď se bude healovat potom, co vyhodí tu svoji superabilitku, ty pícháky, co vytvoří takovou tu bodlačí to místo, a vy když do něj šlápnete, tak dostanete 500 HP za sekundu, bude to takový healovací místečko. A nebo na tom vůbec nezáleží a prostě vás to bude regenerovat 500 HP za sekundu po použití ty superabilitky. To si jdeme teďka ověřit do showdownu, necháme tam Sakura Spike skin a jdeme na to. Nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale se Spikem už teďka poslední době moc nehraju, protože patří mezi moje... Ježíš Maria, tam je Penny, že jo? No tak to je jasný, že jsem dostal na prdel. Patří mezi moje míň oblíbený brawler, no tak teď jsem dostal slušně. Radši se stáhnu. Bože. Oh, Penny nasadila turetu. No tak já jsem dead. Hezký sandwich, holky, hezký sandwich, děkuju. Prosím pěkně, Spike'a mám na ranku 15. A rank 15 má rozmezí 300 až 340 pohárků. Já jich mám 218. Já jsem se Spike'em 82 pohárků v mínusu. To je prostě 8 vyhraných showdownů na první pozici a ještě nějaká lepší hra k tomu. Hele. Možná ten Spike není zase tak špatný, čověče. Ten dostal pěkně přes zadek. Hele, Colty našel. Možná tady udělám nějaký team up s Coltem, neudělám, Colt jde po mně. Tak možná tady udělám team up s Rouzou. Každopádně nechci se dostat do dalšího sandviče. Můžu tu svoji superabilitku, což znamená, že můžu i svůj star power. Umírám úplně touhou to zjistit, opravdu. Ale čekám na lepší moment, protože na druhou stranu nechci svoji superabilitku úplně wastenout. Ty kráso, ten teďka dostal, toho jsem úplně vyklepal, ale ten dostal teďka snad za 3000 prostě jedním hitem, protože se dobře postavil. Teď se ale bojím, aby tady na mě nevyběhla Rouza, takže se svojí superabilitkou opět čekám, dokud prostě nenajdu nějakýho ideálně zakempenýho nepřítele, u kterého se budu jistý, že ho tou superabilitkou opravdu trefím. Ou, no tak ta je jasná, no. Ta je jasná. Já se nehýbuju. Jo, OK. To mi stačí, prohrál jsem tu hru, teď jsem udělal hrozně velikou chybu a nechal jsem se zabít, ale ověřil jsem si to, co jsem si chtěl zjistit. V moment, kdy Spike hodí superabilitku a projde se v té zóně, té svojí superabilitky, v tom kruhu, tak se healuje. Čtvrtý místo plus 5 pohárků, to je prostě nádhera. Ještě jednou díky Supercell za tenhle ten skvělý update, protože ty plusové pohárky se fakt hodí. Pokud se nemýlím, měl bych teďka dostat další čestku, tak třeba tam na mě čeká ten Leon. Odklikáme to, žádný Leon tam na mě nečekal, bohužel. A dáme si toho Ricka, protože mi se s ním hrálo opravdu skvěle. Samozřejmě, za kamerou se mi s ním hrálo skvěle. Uvidíme, jak mi to bude před váma s Rickem, protože v moment, kdy já zapínám natáčení, se mi většinou začne automaticky všechno nedařit. A tady takhle zalezu. Bude jakoby za mnou takhle. Ty vole, my jsme se zabili navzájem a pak přišel ještě Tyk, no a ten tam druhá světová, konec, no. No tak tu Rouzu tam nechám, ať se vyblbne. S tím Mortisem, to se mějte hezky, pánové a dámové. No, ale já jsem dead. Dobře, změna strategie, nebudu chodit na prostředek, je vidět, že to tam nezvládám. Neříkej mi, že mi tady Rouza nechala ty tři čestky, no tak to je zlatá. Jdu pryč. Nemůžeš si vzít ty tři čestky, ty jsi taková kráva, bože. Tak pojď, teď jsi to docela pokazil, víš o tom? 4 power cube a teď to tady jdu fakt rozbít, protože už mi to fakt štvalo ty prohry. Tady vidím 5. power cube v 6, děkuju za něj. Tady Riko jedničkovej, no tak tebe si podám, chlapečku, ty to nepřežiješ, tvoje, jak si tě podám, tě naklepu. Tady to máš, ty svině, já zabil i toho za sebou, nebo to mě, toho zabil někdo jiný tam, nevím. Leon dokáže zabít Rika? Tak ten dostal jak svině. A já, on mě úplně zachránil teďka, já zabili toho Prima. Zbývají 3 lidi. Neschovává se tady, nikdo neschovává, mohl jsem to zjistit trošku jinak, než tam jako jen tak hupsnout, já vím. Tady taky nikdo. Kde jsou ty dva týpečci? Tady máme Daryla čtyřkovýho, a Nitu. Nita vylezla z ukrytu. Ten je mrtvej, Nita tady sebrala tohle z toho, tebe si vychudnám superabilitku a vyhraju celý ten showdown. Jsem říkal, že je to s Rickem dobrý a že je to možný a že se mi před videem dařilo. Tohle je dnešní video. A před 40 minutama, před videem, první místo, druhý místo,
ta desítka, to nevím, co tam dělá, jo, ale tři hry, z toho dvakrát první místo a jednou druhý místo. Prostě s Rickem to je úplně super, teďka ten showdown na mapě Hotpoint. Určitě vám doporučuju si s Rickem zahrát. Otevřeme si ještě tu jednu čestku, protože pořád čekám na toho svého brawlera, který ne a ne padnout. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali na dnešní video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, můžete mě rozhodně podpořit lajkem, můžete mi přihlásit odběr, pokud ještě nemáte přihlášený. Můžete si koupit můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Ještě jednou díky, že jste se koukali. Mějte se krásně. A ahoj.